Sociální psychologie. Sociální psychologie je základní psychologická disciplína na pomezí psychologie a sociologie, která zkoumá a popisuje sociální skupiny, jejich vznik, vztahy, dynamiku i vliv skupin a davu na prožívání a chování jedince. Předmět zkoumání a jiné obory. Sociologie. Věda o lidské společnosti, o jejím vzniku a životě. Kulturní antropologie. Věda o člověku a kultuře a společnosti. Studium života různých etnik. Etologie. Studium chování různých druhů sociálně žijících zvířat a jeho podobnosti s lidským chováním, jako jsou združování, komunikace, boj o vůdcovství ve smečce a další. Socializace. Socializace rovná se proces začleňování jedince do společnosti, přijetí sociálních hodnot a norem. Primární socializace probíhá od narození dítěte v rámci výchovy v rodině, která dítěti zprostředkuje základní sociální normy a modely chování. Sekundární socializace navazuje na primární, probíhá ve školce, škole, pokračuje v dospělosti. Uskutečňuje se vlivem skupin, jejichž členem se jedinec stává. Typy sociálních skupin. Dle pořadí začlenění jedince do skupiny. Primární, do které rodiny se narodíme. Sekundární, do kterých skupin vstupujeme během života. Dle charakteru vzniku skupiny. Formální, které někdo zřizuje, jako jsou školy a kroužky, neformální, vzniklé samovolně, jako jsou rekreační party. Lepočtu počtu členů Malá 2 až 10 členů, střední 11 až 30 členů, velká 31 až 50 členů. Dle začlenění jedince do skupiny Naše nebo cizí Skupinová dynamika Skupinová dynamika je souhrn skupinového dění a skupinových interakcí. Cíle a normy skupiny, vůdcovství. Sládá se z mnoha prvků. Důležité pojmy. Sociální status je to míra společenské hodnoty, kterou si člověk myslí, předpokládané kompetence a úcty vůči lidem a skupinám a organizacím ve společnosti. Sociální pozice jde o postavení v určitém systému, respektive v jeho struktuře. Sociální role očekávaný způsob chování, který se váže k určitému sociálnímu statusu, každá osoba hraje více rolí, a to jak nezávisle, jako je student ve škole, zákazník v obchodě, brigádník v práci, tak souběžně, jako je otec a manžel v rodině.